Čus lidi, zdraví vás Simonek03 u prvního videa ze serveru Happycraft. Tak je to první video ode mě. Jinak majitel tady je On2X a co k tomu říct, je to pro 1.5.2, IPina bude v popisu, tenhle server prodává majitel, jinak ukážu vám spawn. No, tak zatím čus. Takže jsem zpátky, jsem na spawnu, jak můžete vidět, hodně se jim poved. Jestli ještě chcete vidět, tak já vám ještě ukážu PvP. Tak zatím čus. Takže jsem zpátky, jsem v PvP, vypadá to tady dobře, že jo. Jinak doporučoval bych vám tenhle server, je hodně dobrý, bude se vám tady líbit. Šikovný prostě majitel, admini, můžete lítat v PvP, což jinde nemůžete. A co vám k tomu říct? No, tak už nic. Jinak IPina je fakt v popisku videa, tak se zatím mějte. A u dalšího videa se Simonkem 03. Tak čus.